maybe you should pull the fucking trigger. Začínám psát tyhle řádky. Chlapec by se chtěl vrátit v čase zpátky. Do chvíle, když to bylo všechno fajn. Do chvíle, kdy on snem v životě neměl shine. Neměl ani tušení, že to pro něj bude mučení. Už jen s představou, že vidí to loučení s rodinou a domovem. A tehdy se stane vlastním otrokem mezi dobrem a zlem. Musí poznat rozdíl, aby konečně pochopil, že se z toho musí co nejdřív dostat, aby drogám na dobro nepropadl, tak se snaží a hledá si práci. Přestože nemá v kapse ani jednu minci, tak má v hlavě inspiraci a věří, že jednou bude líp. Že tohle všechno byl jen hloupý vtip, jenže hloupý vtip to ale není. Osudové rány člověka hodně změní. A tak dnes už chlapec má kde spát. Život ho naučil, že boj nesmíš nikdy vzdát. I když mu život ukázal mnoho špatných cest. Život na ulici byl pro chlapce hrozný trest, ale poznal, jaké je to nemít nic. Procházet se ulicema a být pro lidi jako hmyz. Každý den bojoval o střechu nad hlavou. Tehdy si uvědomil, že mu lidi nepomůžou, že je v tom úplně sám a bez pomoci. Tehdy se z něj stává otrok dlouhé noci. Chlapec si uvědomil, že nemá kam jít. Říká si v hlavě, zda má vůbec cenu žít. Ale život je přeci velký dar a tak chlapec hnusné myšlenky na smrt vymazal. Šel po cestě, která mu byla určená. Nečekal totiž, že ho čeká nějaká odměna v podobě lepšího života. A tehdy cesta plná bolesti skončila. Chlapec se z toho všeho časem dostal. I rád, že ten boj nikdy nezdal. Život je plnej nenávisti a smutku. Bojovat se ale musí do posledního dechu.